Ahoj děti, také vás zajímá, jestli se dneska Kospedovi a Telecí podaří utéct nebo ne? Mně teda velmi. Tak hned se do toho pustíme, abychom zjistili, jak to bylo dál. Dnešní kapitola se jmenuje Strom s červenými kuličkami. Toho dne se hodná paní učitelka Součková rozhodla vzít děti do parku, aby sbírali kaštany a podzimní lístečky. Budeme pak dělat zvířátka ze špejlí a z kaštánků a lepit panáčky z listí, těšila se. Museli přejít velkou silnici, která je od parku dělila. Všichni si oblékli svítivé vestičky, aby byli co nejvíc vidět. Vy jste moji svatojánci, pochvalovala si paní učitelka Součková. Ale Kospert ve vestě se naklonil k Telecí a tiše povídá. Vezmi si sebou batůšek s mýdlem, Telecí. A významně na ní mrkl. Telecí to došlo. Půjdou do parku a pokusí se při první příležitosti zmizet. A tak šli. Hezky, ve dvojstupu, za ruce. Telecí se Kosprda držela pevně pro případ, že by začal utíkat hned za bránou, aby mu stačilo. Jenže Kosprd dělal jakoby nic a předstíral, že je hodné dítě. Šli a šli, až došli do parku na plácek. Tady paní učitelka Součková zatleskala a povídá. Rozchod, svatojánci, a nikam se nikdo nevzdalujte, sbíráme lístečky jenom tady pod javorem. Kospertovi začala docházet trpělivost a povídá potichu Telecí. Musíme ze sebe dostat vesty, jinak budeme odevšad vidět. Opatrně se začal soukat z vesty, ale paní učitelka Součková všechno vidí. Vestičky si nesundáváme, vestičky si necháváme, ještě půjdeme zpátky na oběd. Dneska je svíčková, to se všichni pomějeme. Kospert se zarazil a předstíral, že sbírá lístečky. Přitom ale zahuhlal. Telecí, vidíš strom, co má větve až na zem? Až řeknu, teď vystartujeme a pod tím stromem se schováme. Telecí nenápadně kývla. Kospert pošilhával po paní učitelce a čekal, až se otočí. A ona pořád ne a ne. Naštěstí šel kolem pes. Byl to největší pes, jakého kdy Kospert viděl. A s ním šel jeho malinkatý pán a byl to naopak nejmenší ze všech pánů. Paní učitelka Součková neodolala a otočila se za nimi. Kospert ciknul teď a vystartoval do křoví. Telecí za ním. Únik se zdařil. Paní učitelka Součková se obdivně dívala za psem a pány pozdravil smeknutím klobouku. Zatím si v křoví obě děti sundávali vestičky a spali je do batůšku, aby nebyly vidět. Teď počkáme, až odejdou a můžeme vyrazit. Telecí se na něj podívala a v jejich očích byly pochybnosti. A kam vlastně půjdeme? Zucholotě v kopru. A když se ukážeme u vás dílně, tak nás načapají a budeme mít průšvih. Kospert se nadechoval, že jí rázně odpoví. Abys věděla, půjdeme na výstavu mladých modelářů a Kosperda jedna si vezmeme. To teda nevezmeme, protože se Součková nedopočítá. Není přeci tupá.
Odpověděla mu stejně rázně telecí a dodala. Leda by se musel stát nějaký zázrak. A pak se stal. Nazdar, povídá malá Leuška, která k ním vlezla pod strom. Vy máte takový krásný domeček, můžu tady s vámi zůstat? Nemůžeš, odpověděl Kosprt a telecí. A malá Leuška se zamračila. Utrhla červenou kuličku z jedné větve a povídá. Jestli mě tu nenecháte, tak ji sním. A Kospet řekl hroznou věc. Klidně, ale venku. A vystrčil Leušku z křoví ven. Leuška se velmi rozčílila, rozmáchla se a červenou kuličku si hodila do pusy. Paní učitelka Součková se zrovna loučila s malým pánem a velkým psem a uviděla ten pohyb, při kterém červená kulička opustila dlaň Leušky. Leušky koutné a přistála v její malé puse. Paní Součková vykřikla a vrhla se kupředu. Ty z červeny, prudce jedovatý! A Leuška polkla. Paní učitelka vydala vysoký hrdelní zvuk a okamžitě začala vytáčet na mobilním telefonu ambulanci. Rychlá záchranná služba byla tak rychlá, že přijela za 3 minuty. To už paní Součková držela Leušku koutnou za nožičky hlavou dolů. Snažila se z ní totiž kuličku vyklepat. Leuška měla ale pusinku pevně zavřenou a nechtěla, aby z ní kulička vyšla, protože byla velká legrace vidět celý svět hlavou dolů. Ze sanitky se hlavou dolů vyřítil pan doktor a křičel. Taky hlavou dolů. Kdo všechno to pozřel? Paní učitelka Součková se zeptala zoufale dětí. Spapal ještě někdo červenou kuličku? Přihlásili se všichni, protože chtěli, aby je paní učitelka taky vzala za nohy. Paní učitelka skoro omdlela. Musela Leušku postavit zpátky na nohy a zapotácela se. No nazdar, povídá pan doktor od záchytky. Tohle nepřežiju, řekla paní učitelka. Tady se musí něco stát. A pak malá Leuška vyplivla kuličku a červená kulička dopadla paní učitelce k nohám. Já sama jsem ji spapala, povídá Leuška šťastně. Ostatní děti se přiznali, že ty z červený prudce jedovatý nepapaly. Panu doktorovi se značně ulevilo, za to paní učitelka Součková požádala, aby jí, až odvede děti do bezpečí školky, odvezli rovnou do nemocnice, protože se necítí dobře. A na počítání dětí už nedošlo, takže Kosprt s telecí mohli klidně vylézt spod tysu druhou stranou a schovat se v šeřících a dál pak v buksusu a v bezu, až se dostali na druhý konec parku. A jak to bylo dál zase zítra, děti? Ale teď ještě vám ukážu obrázek z této kapitoly. Tak uvidíte hodnou paní Součkovou, jak se snaží z Leušky koutné dostat kuličku. Takže knížku napsala paní Eva Papoušková, jmenuje se Kosprt a telecí a tyhle krásné obrázky nakreslila a namalovala Galina Miklínová. Tak se na vás těším zase zítra.
jestli jdete do postýle. Tak se zamyslete, co dneska hezkého jste prožili. Zkuste si na to vzpomenout a zkuste s tím chviličku být. A pokud ještě nejdete do postýle, tak můžete ještě něco hezkého prožít. Tak se mějte hezky. A ahoj. Ahoj zítra.